No. A ten počítám jak, jako ten spodek, aby se nerovnal nule? Já ukážu. Se nikdy nerovná nula. Nesmí se nikdy rovnat nula, protože nesmí se rovnat, znamená tohle, přečtu. No jasně, se, no. jo. Takže když máš 2x a 4 minus 3x, tebe nezajímá tenhle vršek vůbec. Vůbec mě Na nezajímá. ten první. Ty víš, že když máš určit smysl, tak počítáš jenom s tímhletím spodkem, jo? No, já tady dám Děkuji. Takže když se spodek nesmí rovnat nula, to znamená, že to uděláš takhle. Prostě se to nesmí rovnat nula. A normálně s tím počítáš jako s rovnicí. Takže minus 4, takže to dáš takhle za čáru, znamená, že to uděláš na obou stranách. Takže tady je. Zůstane ti minus 3x, protože tady s tou odečetla tisíčkou. A tady se ti ale předá na druhou stranu. Takže dáme minus 4. Tak, a tady potřebuješ dostat jenom x. A máš to násobení, takže děleno minus tou trojkou. Takže tady ti zůstane x. A tady máš vlastně minus 4 děleno minus 3. A minus je plus, takže je to 4/3. Takže smysl, ten výraz má smysl, když se x nerovná 4/3. Tu rovnici, jo. No. Tak si zkus 2x minus 4 lomeno 2x minus 4 lomeno 3x plus 5. 3x plus 5. A urči, Takže ten tohle mě výraz teda má nezajímá. smysl. Vršek tě nezajímá. Takže a tady napíšu 3x plus 5. Dobře, nerovná se 0. Tady se to přehodilo. Teď nám z toho přehodit. Tak, a ty potřebuješ na jedné straně dostat xy a na druhé všechno ostatní. Takže abys dostala 5 plus 5 na druhou stranu. Tak udělám z toho 2. Ano. Tady mě zbylo 3x